Aneta Labutková před malou chvíli zvládla první kolo tady na ITF turnaji na spojích, když po 2 hodinách a 35 minutách porazila ve 3 setech českou kránku Markétu Petržalovou v poměru 4-6, 6-3, 6-4. Tak Anet, gratuluju a jak byste to ohodnotila, ten maraton dnešní? Děkuju. No, tak bylo to psycho. Strašný psycho, musím říct. Jako docela z obou stran. Myslím si, že třeba ani jako na pohled to místama nebylo špatný jako pro lidi, ale být na tom kurtu bylo fakt náročný, psychicky. V čem to teda bylo náročný? Tak nevím, no 4-1, úplně klidný pohodový zápas. Všechno jako chodilo, sedělo. Tak jak hraju, to co mám hrát, jsem hrála, najednou tam nějak ona podávala, myslím, dlouhý gem, já na schodu jsem zkazila nahranou smeč úplně jako do volného kurtu a ona se pak nějak chytla a strašně jakoby nepříjemný bylo, že jedním, dvouma míčema ona se dostala zpátky do hry a začala pak hrát strašně nepříjemně, díky, začala hrát strašně nepříjemně a ona hraje tak jako docela vabank, že jí to tam docela do toho chodí. A pak, když se dostane na tu vlnu, tak je s ní teda těžký hrát, no. Ale pak zase je schopná se jedním, dvěma míčema naštěstí jako dostat zase mimo a dostat, že se nechá dostat mě zase zpátky, no. Co jste si potom říkala po tom nepoveném prvním setu? S čím jste šla do té druhé sady? No, že já jsem pak vůbec nevěděla, co mám hrát. Absolutně, protože to se mi poslední dobou stává, že přestanu věřit svojí hře, což se nesmí stávat. A šla jsem do druhé sady s tím, že prostě zkusím to trošku změnit, protože bohužel to, co hraju normálně, s ní moc nešlo hrát. Protože do toho chodila rychle a nestíhala jsem hrát to, co jsem chtěla. Takže to bylo těžké, tak jsem na to zkusila něco trošku změnit, soustředit se hlavně na sebe, na servis, trošku se snažit pokusit se sklidnit, i když se mi to moc nedařilo dneska. A no, jako málo musím byla doma, no, co si budem povídat, no. -7.02. Tam nějakým strašným lakerstvím jsem vyhrála gem na 2-1. Šla jsem tam snad jednou servis, nevím, jestli jsem byla, jestli to byl ten gem, že jsem podávala, myslím si, že jsem tam šla i servisí, prostě úplně nesmysly už. Vyhrála jsem to na 2-1, pak mi tam někdo řekl, trenér mi řekl, ať se třeba aspoň občas usměl, tak jsem se to snažila trošku nějak dostat do té hry, když to dneska bylo fakt strašně těžký. A pak jsem se rozjela a začala jsem bojovat o každý balón, naštěstí to nějak dopadlo. Byl to ten smích, co vám pomohl? Asi jo, protože jsem byla strašně naštvaná, strašně křičovitá, strašně taková negativní, takže potřebovala jsem se asi trošku uvolnit. No. Ten úvod toho druhého setu jste už okomentovala, v tom druhém pak jste rozhodla v závěru, kdy jste předposlední game soupeřku breakla, tak jak jste tam viděla? No breaky, tak ženský tenis, no tak tam breaky nějak pro mě úplně nerozhodovaly už pak ke konci, ale za stavu... Já už nevím, jak to bylo. 1-2, 3-2 myslím. A pak měla jsem 3-4, máte to tam, nevíte? Já nevím už totiž. Ale vím, že pak nějak přišly nový míče a vždycky, když přijdou nový míče, tak si věřím, jako pomůže mi to hodně a tam mi zase nějak pomohli. Vůbec už nevím teda, kdy to bylo, jak to bylo, ale ještě tam bylo 4-4, 5-4 servis jsem měla, ještě jsem odvracela nějaký breakball, už je jeden a naštěstí to nějak dopadlo. Nakonec jste to ubojovala v samotném závěru třetího setu, tak bylo to, rozhodlo tam třeba to, že jste měla i trošku víc těch silných soupeřka, protože ona tam zkazila v závěru ten svůj servis. Tak já snažila jsem se pak rozhodně už v tom třetím setu, ke konci hlavně jsem diktovala hru a ona jako už přestala hrát to svoje, myslím si, že byla nervóznější a určitě jsem tam zvládla líp tu koncovku, že jsem se snažila hrát pořád to svoje a pak v určitý chvíli zase to tam chvilku podržet. A nějak to tak vyšlo. No, je možný, že jsem měla více, protože jako v silama jsem se cítila dobře, kondičně jsem dobře připravená, takže je to možné. Čím byla soupeřka nejvíc dneska nebezpečná? Že jsem vůbec nevěděla, co kdy přijde. Absolutně. Levačka, což je nepříjemný nezvyk a vlastně taková hra na hru docela, musím říct, a moc jsem netušila, tam obzvlášť tím obíhaným forehandem jsem vůbec nevěděla, kdy to kam přiletí a nevěděla jsem, kdy vystřelí dva míče úplně do plachty, nebo to zase ne, ale kdy jako dva míče zkazí lehce a nevěděla jsem, kdy dva míče tam neskutečně urveno, takže to. Takže takové soupeře nemáte ráda, když nevíte, co přijde? Tak to asi nemá rád nikdo, si myslím. No. Tak jo, děkuju a gratuluju.